Tady ukážu včely, které byly na jaře v podstatě přemeteny, ale tak trošku jinak, protože jsem byl přesunutý oddělek včel, který vlastně nahradil tady už dosluhující matku, která se mě neustále chtěla rojit. Já jsem různě bránil rojení mateřím břiškou v podmetu a podobně. A spodní nástavek celý je ještě hofmaní. A nahoru jsem jim dal takhle tomu oddělku, čili použil jsem částečně, když se dívám, že a to je samozřejmě suchý, vypadal to jak matečník, částečně jsem použil čeli, co tady byly, létavky, protože jsem přesunul oddělek, spojil je. No, tady vidíte, jak to stavějou ty, to jsou kousky. Jo, to je daný kousky zbytkový, tady to vidíte na kraju, tak to včelky takhle krásně postavijou. Čili takhle šetřím žámy ze stěn vždycky od kraju, to jsem ukazoval, a ty kousky pak takhle poskládám. Tady je jedna asi nepostavená, tak vám to ukážu, ale vy to v jiných videích znáte. To je už taky postavený, ale jo, takhle to pospojou. Čili já vždycky, když zatavuju mezi stěnu, tak nahoře nechám proužek, ten oni si dostavěj, a ty proužky pak dám takhle do těch kousků. No a tady vidíte, jak ten celý nástavek je v podstatě už postaven. Tady na Vysočině je snužka od řepky až do teď, čili tady opravdu řepka samozřejmě byla významnější, ale vidíte sami, jak oni nosijou, zanášijou krásně, stavijou si to, jo, ty mezi stěny, je to opravdu krásný. Zajímá mě, proto to teď vytahuju, jestli tady dala plot nebo jenom zatím zásoby. Jo, už je tady zaplodováno, jak vidíte. Není to letošní matka teda, byl to přesunutý oddělek s matkou, tuším, dvouletou. Já jsem ho měl daný bokem jako záložní už druhý rok a chtěl jsem jí dát šanci. Tady ta matka byla výborná, tak jsem mu neměnil. A teď nevím, jestli dvouletou nebo z minulého roku je. Jednoletá, musel bych se podívat. Ale už je to tady krásně zaplodováno, jak vidíte, jo, všude. Všude nádherně zaplodováno, tady to mezi patro, to jsou většinou trubci, co jsem teď narušil. Oni udělají mostky s trubčinou, ale i dole měla stavební, takže nějaký trubce, ale oni už ty trubce pomaličku budou samozřejmě utlumovat. Já tady zásah udělám, ale že vidím, že mají většinu postavenou, což jsou teda, to je nádhera, kdybych to měl časově vyjádřit, tak je to postaveno v podstatě za měsíc, jo, to, co vidíte. Tady už není snad ani rámek, který by vůbec nebyl zastavený, podívám se, tenhle už je taky postavený. Jo. Zajímá mě ten krajní, jestli ho má nebo nemá, všechno je to samozřejmě spojený s tím spodním, ale je to taková ukázka toho, jak třeba částečně, no, není úplně postavený. Já vysunu, já to tady takhle vemu. Tak, tady ten zásobní, je to zásobní nebo je to plodové? Je to zásobní, jo. Vysunu takhle na kraj, jo. Tady vedle dám tady tu postavenou nově souš. Tak. Tady posunu ten další postavený, čili to tak jako na zebru, jo. Rozhážu jim to a tady je matička, jo, vidíte. Tak opatrně s holkou, tak. A tady zase bokem dám souš postavenou, tím je donutím to rychleji vydělat a matka to z největší pravděpodobnosti zaklade, protože už tady má plot nahoře, tak už to zaklade. No, samozřejmě toto včelstvo, tady posunu z kraje, toto včelstvo má i medník, kam teda sporadicky jdou, ale v této chvíli tam jako, je tam pár buněk zanesených, ale spíš ne. Protože samozřejmě, když včelstvo má takovou nutnost stavby, tak se nedá počítat s tím, že by medník nějak zaplnil. To rozhodně ne. To je samozřejmě, s tím se počítá. Tak, já zase tady to vysunu. Tak, postavený dám na kraj. Ty méně postavený právě posunu semka. No, se tam blbě skládá, protože je to tam udělaný mostky mezi těma nástavkama divočiny, to znamená mostky trubčiny. O, vidíte, jak to tady je, a nechci to vydělávat, protože oni by to stejně postavili, takže teďka ne, protože dolů se dívat ani nebudu. Jenom jsem jim ty rámky takhle proházel,
kdy ty méně postavený jsem posunul do středu, ty více jsem vysunul na kraj, záměrně, jo? Aby oni dostavili celý si ten nástavek. Protože to jim... A je dobře, že v tom ploduje, protože je vždycky dobrý, aby na zimu, no to bylo aspoň jednou v tom, v těch rámcích otočený plod. To je výborný, protože v té chvíli se jim v tom daleko víc zimuje. Líp zimuje. No, čili tady vidíte včelstvičko, kde si vlastně větší část, protože i dole bylo něco novějšího, postavili určitě 50%. Postavili nový a letos a je vlastně na nových mezistěnách. Čili to je i sice postupně u jiných včel, ale to je v podstatě i moje obnova standardní díla. Ale když to takhle uděláte od jara v největší sezóně, tak sice krásně připravíte i na zimu, že to už nebudou úplně, že mluví souše, že to bude krásně už aj po plodu, ale zase na druhou stranu přijdete o snužku medu a to je potřeba samozřejmě říct. Já jsem dám zpátky i medník, takže sem přijde mateřin dřiška, já do toho medníku pustit nechci a tím je tato práce hotová.